V mrazivých dnech a nocích hlídky hradecké městské policie stále častěji kontrolují místa, kde se pohybují a přespávají lidé bez domova. Pravidelnými kontrolami v terénu, osobní a místní znalostí, získávají strážníci přehled o osobách bez přístřeší. Já tady jsem asi rok. Vy jste si to vybrala tady? Jak jste se tady ocitla? Ne, vybrala, bohužel teď momentálně blbá situace, takže bez práce. Bez práce? Nemáte kde bydlet? No. A noc na hárnu třeba má být hrozná zima teďka o víkendu. No, tak my máme tam za rukám na... A fakt vám není zima třeba teďka v noci? Kamínka tady máte, ale... Ty toky jenom tam, tu se moc nemůžete. Přestože je strážníci opakovaně informují o možnosti využití služeb azylových domů, ne všichni mají zájem. Já jsem prvé, mám dvě peřiny, ještě mám jednu peřinu, spacáky mám. Já jsem výbušnej a... Pokud strážníci v této komunitě zjistí nové osoby, poučí je o možnosti krizového bydlení a o místech, kde mohou získat praktickou pomoc sociálních pracovníků. Připomínají možnost využít služeb azylového domu nebo noclehárny na letišti. Strážníci úzce spolupracují se sociálním odborem hradeckého magistrátu a pracovníky azylových domů. Azylový dům matky Terezy nabízí ubytování pro 30 osob a spravuje zimní noclehárnu, která disponuje až 90 místy k přespání. Hradecký magistrát má pro COVID pozitivní bezdomovce připraveny i karanténní prostory.